Ahoj. Jsem Pat Haggerty. Moc mě těší, Borat. I mě těší. Mám tu udělat třeba nějaký vtip o světkyni? Ano, takové vtipy jsou v Americe velmi oblíbené. Znáte nějaký od tchyni? Ano. Dobrá. Já měl jednou píchání se svou tchyní. Co jste měl? Jednou píchání se svou tchyní. Spal jste se svou tchyní? Ano. Myslím, že tomu by se Američané nesmáli. Ale to není vtip. Ano, ale nám jde teď o humor, víte? Já rozumět, Ano? ale vy ptát na mou tchyni. Myslel jsem vtip. Vtip o tchyni. Ale proč bych měl vtipovat o tchyni? Smějete si tu taky lidem s nějakým retardováním? My Američané si neděláme legraci z lidí, kteří trpí nějakou tělesnou nebo duševní vadou. Ale možná, že kdybyste viděli někoho, kdo má legrační retardaci, třeba můj bratr Bilo je velmi legrační retardátor. Víte, mentální zaostalost způsobuje rodinám postižených velkou bolest. Někdy moje sestra ukazuje svoji važinu mému bratru Billovi a říká, nebude tvoje, nikdy nebude tvoje, la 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 la. A on se mlátí v kleci jako magor a všichni se tomu smějí, jak říká, že nebude jeho. Jenomže jednou vylomil mříž a byla jeho. A pak všichni smáli, paráda. No, to se Američanům nezdá moc vtipné, víte? Co je to aprílový žert? Apríl, to je takový zvláštní druh vtipu. Řekneme někomu známému něco, co vypadá jako pravda, ale pak hned řekneme apríl, protože to je vlastně lež. Naučte mě ten váš apríl. Fajn. Jaké máte sako? Mám Jaké? šedé sako. Šedé? Spíš modré, ale budíš. Jo, šedé? Modrošedé, ale Podle shodneme mě se, že je není šedé. černé. Tak tedy šedé. No Souhlasíte? je šedé. Dobrá, vtip spočívá v tom, že řeknu, to sako je černé. Apríl. To sako je apríl černé. Ne, to apríl musí být na konci. Dobře. Dobře? To sako je černé apríl. To sako je černé. Pauza. Víte, co je to pauza? Ano. To sako je černé. Apríl. To sako je černé pauza apríl. No, jen neříkejte pauza. To sako je černé. To je pauza. Apríl. To sako je černé. Dobrá. Víte, asi bychom měli... Apríl.